Tak trenére, máte za sebou první zápas proti Německu, prohra o 10, jak jste viděl ten zápas? No, byl tam vidět rozdíl v kvalitě hry samozřejmě a ve fyzické vybavenosti těch dvou týmů, ale byly tam taky pozitivní věci, takže máme z čeho se odrazit a připravit se na ty další dva zápasy, které nás čekají. Které pozitivní momenty tam podle vás byly? Pozitivní momenty byly ty, že se ten tým dokázal, mladé hráčky se dokázali prosadit v druhé fázi, v druhém poločase. Zlepšila se obrana, byla mnohem pohyblivější a aktivnější v útoku, pokud jsme byli schopni, nebo pokud hráčky byli schopni hrát to, co jsme si řekli, tak to také vycházelo. Proč vlastně ta druhá část toho prvního poločasu nevyšla a proč, nebo na základě čeho odskočili Němky do toho asi klíčového 7-gólového náskoku? Protože jsme v útoku nebyli schopni hrát to, co jsme měli, a nechávali jsme se hrozně často přerušovat. Jejich obrana, která se po první, druhé přihrávce začátku kombinace začala vysouvat na naše hráčky, nám hodně vadila při té další hře. A to nám nevyhovalo, potom se museli měnit některé věci, měnit kombinace. Bylo to postupným útokem, kdy jsme ztráceli míče a nebyli jsme schopni se prosadit. Byli jsme často přerušovaní. Dostanou teďka i v dalších zápasech hráčky jako Mikulášková, Polášková, Cholevová, kterým se ten druhý poločas povedl víc prostoru? Oni dostali hodně prostoru, takže dostanou tolik prostoru, kolik budeme potřebovat, abychom porazili Maďarky a Slovenky.